Modernizace železničního uzlu Pardubice. Železniční stanicí Pardubice prochází společná trasa prvního a třetího tranzitního koridoru, která je zároveň zařazena do hlavní transevropské sítě TEN-T. Ve stanici dochází k propojení několika tratí, díky tomu se řadí mezi významné železniční uzly. Provoz na trati Olomouc-Praha byl zahájen v roce 1845, do kterého spadá i vznik železniční stanice v Pardubicích. Po druhé světové válce bylo nádraží přemístěno do nynější polohy. Postupem času se nádraží stávalo stále důležitějším železničním uzlem a bylo také průběžně modernizováno. Trať byla elektrifikována, nástupiště byla propojena pomocí podchodů s novou výpravní budovou a kolejiště se postupně rozrůstalo. Jaký je ale současný stav tohoto důležitého uzlu? Nádraží v Pardubicích čeká na svou zásadní modernizaci a zatím vytváří úzké hrdlo na vytížené koridorové trati, protože navazující traťové úseky již modernizací prošly. Kvůli umístění křižovatkových výhybek do hlavních kolejí a kvůli technickému stavu ostatních výhybek musí vlaky při průjezdu stanicí snižovat rychlost na 100 km v hodině. Je třeba zvýšit průjezdní rychlost i v ostatních kolejích a to bude vyžadovat kompletní obnovu železničního svršku a trakčního vedení. Počet nástupišť přestává postačovat pro odbavení všech osobních vlaků, které ve stanici zastavují. Nástupiště vyžadují rekonstrukci a také zlepšení bezbariérového přístupu. Je třeba modernizovat i stávající zabezpečovací zařízení. Železniční stanice představuje liniovou bariéru uprostřed města, kterou nyní obyvatelé Pardubic nemohou bezpečně překonat. Absenci nadchodu či podchodu tak kompenzují riskantním přecházením kolejí. Blízká obytná zástavba v okolí tratě není chráněna před hlukem z projíždějících vlaků. Vysoká intenzita provozu na trati tak negativně ovlivňuje životní prostředí místních obyvatel. Řešením všech zmíněných nedostatků je kompletní a bezodkladná modernizace tohoto významného železničního uzlu, a to ve všech oblastech železniční infrastruktury. Rekonstrukce bude probíhat převážně na stávajícím půdorysu uzlu, takže téměř celá stavba bude realizována na pozemcích dráhy. Ačkoliv se jedná o modernizaci zásadního rozsahu, i přes nezbytné výluky bude provoz během rekonstrukce alespoň v omezené míře zachován. Nyní si plánovanou podobu modernizace železničního uzlu Pardubice prohlédneme podrobněji. Železniční infrastruktura je tvořena mnoha důležitými prvky a tím nejpodstatnějším je samozřejmě železniční svršek. Ten je tvořen kolejnicemi, pražci a štěrkovým kolejovým ložem. Nový železniční svršek bude zřízen v délce téměř 24 km. Zároveň bude vyměněno 100 výhybek. Nové koleje budou vedeny převážně v původních trasách. Rekonstrukce kolejiště pak umožní na hlavních kolejích průjezdní rychlost 160 km v hodině. Obnovou projde také trakční vedení, které bude respektovat nejen zvýšení průjezdné rychlosti, ale také plánovaný přechod na jednotnou střídavou napěťovou soustavu 25 kV. Modernizována budou i staniční a traťová zabezpečovací zařízení, aby odpovídala třetí kategorii a splňovala tak nejvyšší stupeň zabezpečení jízdních cest. Zároveň na centrálním dispečinku v Praze bude nově vybaveno pracoviště dispečerů, určené přímo pro železniční stanici Pardubice a vznikne pracoviště operátora. V nutném rozsahu dojde ve stanici k výměně venkovního osvětlení.
Nové osvětlovací věže vysoké 22 metrů a sklopné stožáry o výšce 12 metrů budou osazeny úspornými LED svítidly. Proběhne rekonstrukce stávajících nástupišť a vznikne zcela nové nástupiště číslo 5. U původních nástupišť dojde k úpravě jejich délky a ke zkvalitnění přístupu z podchodů. Všechna nástupiště získají nové výtahy, které umožní bezbariérový přístup. Z podchodu na druhé až páté nástupiště se cestující dostanou po nových eskalátorech. Kvůli vzniku nového nástupiště dojde k prodloužení obou přístupových podchodů. Nekryté části původních nástupišť získají nové osvětlení. Další výtahy a eskalátory usnadní přístup na novou pěší lávku přes kolejiště železniční stanice. Délka lávky bude téměř 300 metrů. V rámci modernizace železničního uzlu dojde k rekonstrukci několika mostů. Úpravou projde podchod pro pěší mezi ulicemi Sladkovského a Rokycanova, který bude doplněn o nový bezbariérový vstup z Hlaváčovy ulice. Čtyřkolejný most přes ulici Jana Palacha získá novou nosnou konstrukci. Přesuneme-li se západně od nádraží, zde projde kompletní přestavbou most, kterým trať Pardubice-Rosice nad Labem Havlíčkův Brod překračuje koridor Praha-Česká Třebová. Součástí mostu bude lávka pro chodce. Úpravou projde i bezbariérový přístup na tuto lávku, který bude doplněn o schodiště. V okolí železničního uzlu Pardubice dojde také k rekonstrukci několika technologických objektů, některé z nich dostanou nové umístění. Jedná se o spínací stanice či trafostanice, kde bude původní technologie nahrazena modernějšími zařízeními. Ve směru na Českou Třebovou vznikne nová technologická budova, obsahující mimo jiné stavědlovou ústřednu, rozvodnu vysokého i nízkého napětí či staniční transformovnu. Početný soubor rekonstruovaných a nových objektů se bude nacházet ve směru na Prahu. Jedná se o transformátorovny, objekt dílen, garáží a skladů. Fasády technologických objektů budou obloženy cihlovými pásky v barevném provedení, které odpovídá památkově chráněné výpravní budově. Objektem, který sice není vidět, ale má pro správný chod celého nádraží zásadní význam, je kabelovod. Jeho šachty a kanály vzájemně propojí jednotlivé technologické objekty a celková délka kabelovodu bude více než 2,5 kilometru. V rámci modernizace uzlu se nezapomene ani na obyvatele v nejbližším okolí tratě. Na základě akustické studie vzniknou 4 nové úseky protihlukových stěn. Před hlukem bude chráněna obytná zástavba v Hlaváčově ulici a blízká zástavba v ulicích Kvinici, Rokycanova a Jana Palacha. Na opačné straně železničního uzlu budou stěny chránit obytnou zástavbu v okolí ulice U Trojice. Celková délka těchto protihlukových stěn bude téměř 1,4 kilometru. Jejich výška se bude pohybovat od 3 do 4,5 metru. Modernizace se dotkne i mnoha dalších prvků železniční infrastruktury, jako jsou například příjezdové komunikace k drážním objektům, opěrné a zárubní zdi či přeložky rozvodů vysokého i nízkého napětí. Modernizace železničního uzlu Pardubice zlepší jeho technický stav a zajistí požadované parametry ve všech oblastech železniční infrastruktury. Dojde ke zvýšení rychlosti a bezpečnosti železničního provozu a díky novému ostrovnímu nástupišti se také zvětší odbavovací kapacita nádraží. Protihlukové stěny zlepší životní prostředí obyvatelům v okolí tratě a lávka pro pěší bezpečně propojí železnicí rozdělené části města.
Modernizace železničního uzlu Pardubice je investicí, která umožní jeho další rozvoj a respektuje tak rostoucí intenzitu vlakové dopravy.